Takže ahoj, já tě vítám u dalšího dílu ze stavby mojí mapy Rynoltice. Takže my už se jdem podívat, co jsem udělal. Moc toho opravdu není, ale bohužel čas je, jaký mám čas, tak prostě podle toho dělám. Tady se můžete vidět, že jsem začal dělat ty krajnice. Takže není to úplně jednoduchý, tak jak jsem si myslel. A dělal jsem takhle tyhle ty krajnice, aby to nebylo, jak jsem říkal, 90 stupňů, to by bylo opravdu hnusný a vůbec by se vám to nelíbilo, takže tady ještě trošku asi si s tím malinko pohraju, protože jak vidíte, jak tady jsou ty pásky, tak tady ještě si s tím budu muset opravdu pohrát, ale jinak vlastně tady až dolů pásky skoro nejsou. Tak jo, tyhle ty krajnice jsem tedy dělal, můžete vidět, není to někdy úplně takové, jak by člověk prostě si přál, ale to dělá ten Giants Editor, je to taková mrcha prostě, myslel jsem si, že v tom se jakoby dá dělat nějaké ty věci, ale upřímně je to lepší to dělat v Blenderu a pak to přenést prostě tady přímo do Giants Editoru a je to lepší. Já myslím, že dobrý a jdeme dál, takže opravdu jsem dělal jenom ty krajnice a ne, že bych toho moc neudělal. Ono se to jako zdá, ale vím, že třeba na jedné krajnici jsem strávil jeden den a za boha jsem prostě nemohl přijít na to, jak to udělat. Jo, bylo to takový, že už to bylo prostě čirý zoufalství, abych řekl pravdu, jo. Tak. Tady jak můžeme vidět, tak tady je příjezd ke kravínu, ten jsem teprve dodělával dneska, takže tady ještě si nejsem jistý na 100%, takže zatím jsem ty pásky tam nechal, ještě nevím, jestli to bude na 100% funkční, takže kdyby náhodou, tak aspoň s tím můžu tak hnout. Někde se mi to prostě vymstilo, ty pásky jsem dal pryč a potom jsem zjistil, že to je vlastně k ničemu, protože bylo to strašně uskákaný, byly tam díry a tak. Jak říkám, celkově ono napojit ty úhly, když jedna silnice vám jde takhle dolů a pak, abyste napojili takhle další, to je jako, to je opravdu hrozný, jo. No a jedeme dále a tady už je vlastně cesta k výkupu. Takhle tam zajedete a tady bude velký areál a tam si budete moci prostě vykoupit tu danou plodinu, takže kukuřici, žito, ječmen, pšenici, no prostě cokoliv, takže uvidíme, jaký to bude. Možná, že tam bude i, že můžete prodat i ty kameny, takže já ještě uvidím vůbec, co tam bude a tak. Tak, jedeme dále. Já vím, že poslední dobou ty videa nejsou úplně tak dobrý, protože ono se to nezdá, ono člověk buduje, ale já pak nemám úplně jakoby tu energii dělat to video, to je právě potom strašně znát, jo, tak, OK, tady už můžete vidět, že jsem se nějak posnažil a alespoň tak jsem tady dovytvořil jakoby tu nějakou tu krajinu, jo, už to tady není takový. Tohle to je taky velký pech, ale koukal jsem na všechny mapy, tak nějak vždycky projíždím a beru si inspiračku, jak to kluci mají třeba takhle dělaný ty krajnice. Někdo to má opravdu perfektní, ale asi na to používá nějaký skripta nebo něco, nevím. Ale když chcete prostě trávu, tak se někdy prostě stane, že to máte i v asfaltu. Jo, ono to jde samozřejmě odbourat, ale tím pádem se vlastně udělá místo třeba takhle a když tam chcete dát nějakou, já nevím, třeba nějaký keřík nebo tak, tak prostě i tak se vám teleportuje třeba sem na to místo anebo třeba sem, ale ne na to místo, který prostě potřebujete. To prostě nic se nedá dělat a tak je, prostě to je život a já jsem rád i za to, takže dobrý. Takže takhle to je, tamhle samozřejmě tady udělám jenom takovej ten
vystřihnu tam takovej kousek, tím to zaplátuju a skoro nic nepoznáte. Takže tady bychom potom taky byli jakoby hotoví. To už tady příští video, to už určitě ty pásky nebudou. No a tady potom bych chtěl samozřejmě, když už to tedy mám, tak tady povede takhle ta cesta až k tomu nádraží. To taky mám samozřejmě v plánu. Tak tohle tak nějak by bylo v pohodě. No a my už opět můžeme jet jenom dolů. Tak, jedeme tedy dolů. Takovej kaňon. Tady ještě samozřejmě to trošku přijde poupravit. A hlavně nelekejte se, jo, tady budou stromy a tak, ale neměl jsem čas prostě to jakoby nějakým způsobem dodělat. Fakt jsem se tím mořil. Ale jak to říkám, někdy to jde krásně, někdy to jde hůř a... Ale jinak dobrý, já jsem tak nějak spokojený. Jo, mně se to líbí. Ono to opravdu oživí, až tam dáme ty keře a tak. A bude to úplně potom něco jiného, takže to bude fajn. Tak, tady už jsem skončil s trávou. Jo, takhle. No a tady přijíždíme tady k mojí křižovatce. Já si myslím a doufám, že to i potvrdíte, že ta křižovatka je celkem v pohodě. Jako nadřel jsem se na tom a myslím si, že jo, ještě jsem ji jakoby vylepšoval, abyste, protože ono to tam je i v reálu, takže když takhle prostě krásně přijedete, takhle krásně můžete vidět, jo, tady už je to malinko horší, ale pořád to jde, takže je to super, jo, a pojedete prostě takhle krásně, vyjedete. Hlavně jsem to chtěl udělat, aby prostě ty krajnice nebyly nějaký jako 90 stupňů nebo 80, jo, to je takový, takhle jak to je, tak s tím jsem opravdu spokojen a fakt se mi to mega líbí, takže jestli vám taky, tak jsem samozřejmě rád, tady si to ještě můžem takhle projet, jinak tenhle ten terén jsem dal, co je pod tím mostem, tak blíž k silnici. Jo, bude to vypadat mnohem lépe, protože tady vlastně na pravé straně bude beton, takže to tam chci uplatnit trochu, aby to bylo vidět. Tadyhle v těch místech dám taky takovej pilíř, jo, takže tady bude taky betonový pilíř, protože tady tudy takhle povede cesta až právě k těm panelákům. Jo, všechno je v plánu, ale někdy to je prostě moc. Takhle krásně si pojedete, rovnou si takhle krásně odbočíte a pojedete si pěkně. Já si myslím, že jo, hele, fakt jsem s tím mega spokojený a ono to je i jakoby v reálu. Akorát, že kdybych to měl vzít na 100%, tak jsem to tady jakoby ošidil, protože není to klasická rovina, co je tady. Jo, tady je takovej jakoby dělík jakoby dolů, takhle. Trošku a zase to jde takhle do té roviny. Jo, ale dělal jsem to jenom kvůli tomu, protože to opravdu neumím spasovat to dohromady, tu křižovatku pod nějakýma úhlema. Prostě to neumím. Když je takhle rovná jakoby ta silnice, tak jak můžete vidět, tak tady nemám opravdu sebemenší problém a vypadá to opravdu dobře. Tak jo, o tom to ale je, no, pořád se učit a tak. Tak jo, my si tedy pojedeme dále, už z toho sice moc nebude, ale co, no. Tak, no a tady bude samozřejmě další cesta a s tou pojedete tamhle nahoru. Tak, takže, jak můžete vidět, krajnice ty jsou hotové. Nájezd na tuhletu silnici neboli na tuhletu cestu. Nechám tam klasickou štěrkovou, co byla předtím, tady se úplně hodí. Takže bude začínat tady prostě asfaltem a hnedka tady, jak máme přední kola, tam se napojí klasicky na tu štěrkovou. Takže myslím si, že to bude dobrá kombinace, tak je to i v reálu, tak jsem se tak nějak snažil. Uvidíme.
Jedeme tedy dále. Jo, tady ještě vidíte spousty terénu, prostě musím s tím taky něco udělat. Tak, tady už se blížíme k tomu stejnému. Tak, tady si taky krásně odbočíte a pojedete tamhle nahoru. Tam ještě budu potřebovat dodělat, abych jel vlastně na to velký pole. No, tam ještě budu muset opravdu trošku máknout, ale jinak do příště by to taky mohlo být hotové, si myslím. Jo, určitě, proč ne? Tak jo. Takže tady dáváme zpátečku. Tak, pojď Zetourku. Mám rád Zetory. To klasika prostě. Tak jo, přátelé, ještě tedy pojedeme na jedno místo, na které jsem taky strávil celkem dost času. Jo, tak tady máte taky. Krásně tady najedete na tuhle tu cestu a pojedete si nahoru, takže to bude taky fajn. Hned se na to mrknem. Jo, já si myslím, že bohatě to stačí. Takhle. Tady v těch místech bude autobusová zastávka, tady bude chodník až nahoru. Rozhodně to tady takhle nechám, ale jak říkám, až budu celkem nějakým způsobem, strašně bych byl rád, kdybych se naučil v tom Blenderu prostě alespoň trošku něco udělat. A to by bylo strašně moc fajn, protože by mi to strašně usnadnilo tu práci. A jak říkám, ten Giants Editor, to je prostě, to je taková mrcha, ty bláho, to je neskutečný. A člověk se, jak říkám, musí pořád něco učit, takže a celkem už i mě jako ty silnice lezou jakoby krkem, ale musí se to prostě dodělat. A hlavně je toho opravdu ještě hodně, tak musíme si splnit hlavně ty domácí úkoly. A o tom to prostě je, no. Takže já tady vycouvám. Tak, OK. A pojedeme, ještě vám něco ukážu. Samozřejmě měl jsem tady mít ještě další a další prostě novinky, ale ty si necháme prostě na příště. Novinky budou určitě parádní. Mně se to strašně líbí, doufám, že i vám se budou líbit. To bude, jak říkám, spíše v tom následujícím videu. Tak, OK, dobrý. Nic nejde, já tady rovnou takhle přejedu. Tak, necháme to tady na autobusové zastávce. Tady, jak můžete rovnou vidět, tak tady jsem alespoň jen tak zkusil si tady dát přechod pro chodce. Protože mě už ty silnice tak nebavily, že jsem musel si tady dát něco, jo, aby to trochu vypadalo. Tyhle ty pásky a to tady taky půjde pryč. Ono je to vždycky jakoby strašně velká úleva, když ty pásky už jsou pryč. A nejhorší je to v tom, že když víte, že něco potřebujete upravit, jo, tak je to pro tom opravdu velký peklo. Protože nemáte se čeho chytit, vejšky, nic prostě. A musíte to dělat a jakoby z hlavy. Furt prostě zkoušet a zkoušet. Jo, nesmíte mít tu texturu níž, nesmíte jí mít veš, nesmíte jí mít jakoby vertikálně, horizontálně blbě, prostě celkově je to hrozný. Já kdybych si prostě řekl, že tady nechci mít tyhle ty přerušované čáry na tomhletom místě a ty pásky bych tady prostě neměl, tak je prostě velký problém, jo. Bylo by to prostě hrozný, ale když ty pásky tady máte, tak není problém tu texturu vyměnit třeba, řeknu, já nevím, za minutu, jo. Tady pěkně budou vyjíždět autobusy, no nevím jak, to je jako asi blbost, ale chtěl bych třeba alespoň takhle jeden autobus třeba jako, že je u zastávky, tady takhle jako nechat. No a tady nevím, tady prostě jenom klasicky tady třeba nechám malý autobusovou zastávku. Tady taky samozřejmě, ale aby to trošku bylo, anebo nějaký lidi tady takhle přidám na tu zastávku. To si myslím, že by taky jako bylo takový jako lepší.
chce to prostě, aby ta mapa byla taková živá a reálná, to by se mi strašně líbilo. Ale už vím teďka dopředu, že to prostě neudělám všechno to, co člověk jakoby si vymyslel, když to tak řeknu, že všechno tohle, to, co jsem si vysnil, že dám do mapy, ale třeba verze 1, to asi ne, ale jak říkám, budu to dělat prostě a budu se o tu mapu nějakým způsobem starat. Ale uvidíme, jo, uvidíme prostě, to jsou vždycky takový jakoby velký oči a ano, hlavně jakoby vydržet a tu mapu dotáhnout do finiše, no, to prostě tady, jak můžete vidět, to je kráter, to je Grand Canyon, prosím. Ne, dělám si srandu. Tady jsem to vzal až moc, takže nenechte se uníst tady nic takového. Tamhle vzadu tady bude krámek, jo, tady bude takhle parkoviště, jo, a tady bude sjezd takhle, silnice, takhle a dozadu bude. Jo, takže, jak říkám, spíš to následující video už bude takový zajímavější, si myslím. Akorát toho času je prostě míň a ono se potom jako mě ani nechce samotnému jako jo, něco dělat, jo. To je takový, někdy prostě je to šílený, jo. Někdy jsem opravdu rád, že vždycky jakoby dodělám videjko a můžu mít třeba den, dva prostě takovou pohodu. Nebudete tomu vůbec věřit, ale já jsem vlastně naposledy dělal videa vlastně z Leknínů a od té doby já jsem vlastně nehrál vůbec Farming Simulator. Já jenom prostě buduju, vytvářím nějaký ten obsah tady prostě do téhleté mapy. A jako můžu říct, že jako opravdu by člověk potřeboval si normálně zahrát. Já jsem konečně včera zapnul Mafii 1. Už jsem ji tam měl připravenou a říkám, už si musím vyčistit hlavu, protože už mě z toho docela jako šibe. Takže musím si alespoň zahrát nějakou jinou hru. Jo, opravdu načerpat inspiraci a tak. Bejt takový čerstvej, fresh. Protože takhle jakoby dokola furt stavět, to je opravdu je to šílený, jo. To jako o tom žádná prostě. Bacha na to, nejde nic. OK. Jo, takže to jako to bude teda jako pecka. Těším se na to, Mafii prostě miluju, srdeční záležitost. To je asi povinnost každého Čecha. Já to prostě miluju. Takže to musím prostě zažít opět. Asi po 10 letech minimálně si myslím, takže na to se mega těším. No a jak můžete tedy vidět, tak jsem vám opět něco asi ukázal, takže uvidím. Říkám, příští video jsem opravdu zvědav, co na to řeknete, těším se na to, akorát, že jsem to nestihnul do tohohle videa prostě udělat, takže bohužel, takže můžete se alespoň těšit tak do dalšího videjka a uvidíme. Tak jo, já se s tebou budu loučit. Já už se těším, jak říkám, na to další videjko. Doufám, že bude chuť budovat dál, já doufám, že jo, protože mě to baví, ale jak říkám, teď si musím trošku oddáchnout, ale nebojte, jinak pořád tady jsem, akorát nejsem tak aktivní. Někdy je opravdu nejlepší to, když je třeba ta zima, jako kolem Vánoc, tak je prostě toho času daleko víc a to je prostě lepší pocit. Něco dělat a být v klidu a nestresovat se. Tak jo, já se s tebou budu loučit a zase příště u dalšího videjka tady z mojí mapy Rinoltice. Tak jo, měj se a zase příště. Čau.